Kapitánův deník, hvězdné datum 50636.73. Masaryk kotví na základně 78, kde doplníme zásoby a provedeme plánované opravy a vylepšení. Většina posádky, včetně mého pobočníka, si užívá zasloužené dovolené. Velitel základny admirál Nečájevová mi hned po příletu zavolala to, čemu říká dobré zprávy. Dodatek. Kdybych jen trochu tušil téma hovoru, raději bych se dobrovolně letěl oženit s Vaxanou Troj. Admirále, to nemyslíte vážně? Ořezání vyjednávacích sborů? Zrušit diplomatické posty kapitánů lodí? Přesně tak, Alekosi. Rada federace se vyjádřila jasně. V době války diplomaty na můstku nepotřebujeme. Naše lodě musí především bránit hranice proti agresorům. Ale to by znamenalo, že já... Ale nebojte se. Rada si cení vašich zásluh. Především, jak jste sjednal výstavbu lodí Prometheus proti jejich vůli a přesvědčení. Vaše služba nebude zapomenuta. Dostanete zasloužené povýšení a přímo exkluzivní úkol. Výzvu hodnou vašich schopností. Jakou pro boha? Kontraadmirál Alekos Pargimeos, důstojník zodpovědný za vytvoření celofederační integrované databáze obyvatel. To nemyslíte vážně? Je to důležitý úkol. Velká podsta. Budete znám jako velký komunikátor. Nebo jako velký bratr. Vždyť to je kariérní sebevražda, madam. Tu databázi se federace snaží zavést posledních 200 let a každý důstojník i civilista si na tom vylámal zuby. Při stovkách odlišných kultur není divu. Nemůžu tomu věřit. Prezident Zife tohle podporuje a zrušení diplomatických lodí taky? Předběžný návrh na vytvoření databáze byl přijat spolu s plánem na omezení lodi diplomatického sboru. A obávám se, že prezident měl úsměv na rtech. Tak mnoho štěstí, kapitáne. Pohov, komandére. Tak už to taky víte? Ano, je to nehorázné. Vážně? Čekal bych, že zrovna vy omezení diplomacie uvítáte a ráda poletíte hájit federační barvy do války s Dominionem. Mýlíte se ve mně, pane. Ano, přiznávám, že mnohdy jsou mi vaše metody cizí, ale děláte dobrou práci a federace vás potřebuje tady, na můstku Masaryka, a ne někde v kanceláři, kde budete řídit úředníky a dohadovat se o podobě kartotéky obyvatel. To myslíte upřímně? No ano. Navíc, nemyslete si, že na můj podíl v jednání o Prometheovi rada zapomněla. Už jsem taky dostala své nové rozkazy. Neříkejte, taky vykopnutí nahoru? Vypadá to tak. V dobách války je zjevně potřeba posílit naše nakládání s odpadem a šetřit zdroji. Takže kapitán Laverna stráví zbytek své kariéry vykydnutá v kanceláři při řízení brakoviště na Kvalor 2. Co s tím budeme dělat? Přiznám se, nemám tušení. No, ale musí přece existovat způsob, jak mínění rady změnit, ne? Podstrčíme jim něco? Kam jako? Víte, už jsem o tom přemýšlela. Naše převelení z Masaryka má vypadat jako za odměnu, ne? No, kdyby se například ukázalo, že váš projekt způsobí vážné komplikace ve fungování flotily a může způsobit její úplnou paralýzu, no tak v dobách války to by bylo skutečně... Skutečně nešťastné. Co navrhujete? Navrhuji ustanovit flotilní oddělení pro sběr dat do databáze. Desítky lodí a stovky, tisíce členů posádek, co budou mít za úkol jenom létat sem a tam a vyplňovat formuláře. Velení chytne amok a tu funkci vám nikdy nesvěří. Výborně.
Můžete mi připravit podrobnou zprávu z nároky na lodě, posádky a časový harmonogram plnění takového úkolu? Na začátku je jednostránkové shrnutí. Jste poklad, Laverno. Tohle, kdyby se dostalo na veřejnost. Pane? Laverno, dnes vám to velmi sluší. Děkuju, pane. Co byste řekla na schůzku? Tedy ne se mnou samozřejmě. Ale na základně 78 se nachází můj dávný přítel, Tebora Sval, novinář z Federation Newsweek. Zmínil se mi, že už si dlouho s nikým nevyšel. Co vy na to? Trochu se pobavit, zajít na oběd, ale nezapomeňte sebou vzít tu zprávu. Potřebuji, abyste tam těch pár drobností ještě dopracovala. Neodkladně. Ale jistě, pane, moc ráda s ním poobědvám. Ale víte, jak dokážu být roztržitá. Je možné, že tu zprávu při obědě nechám někde ležet na stole. To znám. Takový omyl se v kosmu stane. No nic, udělejte si hlavně dost kopií. Jistě, pane, ale není to přeci jen trochu nepatřičné vynášet důvěrné informace? Ale komandére, nezapomeňte, že to není skutečný plán. Vynášíte důvěrnou dezinformaci. Navíc je jen otázka, jak se na to kdo dívá. Je to jen další z nepravidelných sloves. Já konám důvěrné schůzky s tiskem, ty žvaníš, on je obviněn podle paragrafu 32 zákona o služebním tajemství. Podporučíku, pojďte na slovíčko. Pane Morávku, slyšel jste snad něco z naší důvěrné konverzace s komandérem Lavernou? Skoro nic, kapitáne. Při opravě izolinárních exočipů jsem měl většinu času zapnutou modulární rezonančku, která blokovala akustické vlny jdoucí mým směrem. Hodný hoch. A co jste tedy slyšel? Že to dnes komandérovi velice sluší, pane. A chcete k tomu něco dodat? Děkuji, podporučíku. Můžete jít. Kapitánův osobní deník. Vězné datum 50640.12. Náš plán byl úspěšný a zpráva o připravovaných opatřeních souvisejících se vznikem integrované databáze pronikla do federačního tisku. Nutno dodat, že admirál z toho velkou radost neměla. Nože kapitáne, takže vy nemáte tušení, jak se zpráva o vytvoření flotily úředníků dostala do tisku? Bohužel, madam, je to nešťastné. Každopádně jste tím ale otevřel Pandořinu skříňku. Dovedete si představit, jaký je ve federaci a především na velení flotily poprask? Článek ve Starfleet Today vyšel dnes ráno. Přeposílám, podívejte se sám. Kontroverzní plán budoucího kontraadmirála Pargimea pro zavedení úřednických lodí pro sběr dat do integrované databáze. Prezident Ziffe ujišťuje admiralitu, že opatření nebude nikdy zavedeno do praxe. Pargimeus dostává rozkazy. Nedostal jsem žádné rozkazy, madam. Už ano. Obávám se, že toto je přepis důvěrné zprávy, kterou poslal pan prezident do mé kanceláře. Jak se dostal do tisku? Nemám tušení. Chápu, madam. No, přepracovat celý plán. To bude obtížné. Možná, že by přeci jen bylo vhodnější, kdyby se té databáze chopil někdo jiný. Chci říct, jsem novým úkolem samozřejmě velmi poctěn, ale nemyslím si, že mám potřebné schopnosti. Ale Kosy, můj názor je, že od plnění obtížných úkolů tady důstojníci jsou. Chtějí-li ovšem důstojníky zůstat. Doufám, že si rozumíme. Ano, madam. Tak nám to nevyšlo, komandére. Vypadá to bledě. Zdá se, že to je konec naší společné cesty. Opona se stahuje, představení končí. To mě mrzí, pane. Stejně tomu nerozumím. Postoj Rady federace je mi jasný, mají nám za zlé projekt Prometheus.
Ovšem prezident Ziffe? Chápu, že to není osobní, že nemůže věčně odolávat tlaku rady, ale integrovaná databáze, že to by byla politická sebevražda i pro něj. Jak to? No, hlavním výstupem integrované databáze obyvatel je identifikační čip, takzvaná FED-karta. A Minzife je Boolean a jejich národ si velmi potrpí na soukromí a anonymitu jednotlivce. Chtít po nich nosit průkazy totožnosti, to je neslýchané. Co jsem netušila. A co ostatní rasy? Ale ostatní s tím nebudou mít problém. Vulkánci se svou logikou a láskou k regulím ti budou na vrcholu blaha. Andoriané ti na všechno kašlou. A betazoidi a telarité, to jsou takový zmatkáři, že ty to ani nezavedou. Líbit se to nebude především Bolianům. Moje kariéra tím utrpí, ale Ziffeho mnohem víc. Jako divím se tomu, že to ještě nezatrhl. No, pokud se projekt integrované databáze a FED-karty skutečně rozjede, tak možná chce zatím Ziffe vypadat jako, že ho podporuje, kvůli té Archerově ceně. Čemu? No, Archerova cena. Čestná medaile udělovaná každých 5 let tomu státníkovi, který se nejvíce zasloužil o rozkvět federace. A Min Ziffe je žhavým kandidátem, což je přísně tajná informace. A jak to tedy víte? A Teboras má známé na vysokých místech. Tak Teboras má známé. Schůzka se zřejmě vydařila, že, komandére? Bez komentáře, kapitáne. Jen vás škádlím, Laverno. Jsem rád, že jste se bavil. Počkejte, to je ono. Ten lišák Ziffe hraje dvojí hru, teď musí s FED-kartou souhlasit. Ale až dostane tu cenu, vsadím se, že ho brátí. Tohle, kdyby se prosáklo na veřejnost. Pane? Teď už vím, jak na admiralitu i radu federace vyzrát. A prezident nám v tom ještě rád pomůže. Zavolejte admirála Nečájevovou, že bych ocenil, kdyby se za mnou zastavila. Máme je, Laverno. Ano, pane. Tak co pak se děje, kapitáne? Nějaké další problémy s vaším novým úkolem? Byla by to škoda. Vaše povýšení už je v procesu. Ano i ne, madam. Mám takové morální dilema a věřím, že mi můžete pomoci. Poslouchám. Dejme tomu, že by se hypotetický, nově jmenovaný kontraadmirál na poradě velení zeptal pana prezidenta, jak ono to bude s tou FED-kartou. To by zodpovědný admirál neudělal, ale Kosy. Pochopitelně, admirále, kapitán mluví pouze teoreticky, ale přesto. Kdyby se to stalo a tento admirál by se otázal, pane prezidente, zavedete v rámci integrované databáze tu FED-kartu? A řekněme, že by odpověděl ano. To by mu moc uškodilo doma na Bolii? Ano. A kdyby odpověděl ne, to by mu zase uškodilo u Rady federace. Archerova cena v háji. Jak víte o... Archerova cena je přísně tajná. Každopádně správný postup takového hypotetického admirála by byl podobnou otázku vůbec nepokládat. Umlčet admirála, to je moc těžká věc. Možná, že by bylo vhodnější, kdyby se osoba, která o tom byť jen trochu uvažuje, na takový post ani nedostala. Nemyslíte? Tak dobře, ale Kosy, vyhrál jste. Zůstáváte tady. A komandér Laverna? Vzhledem k její informovanosti bude lepší, když zůstane s vámi, abyste nad ní mohl držet dohled, totiž. Aby se i nadále mohla učit od tak zkušeného diplomata a velitele. Co vy na to, komandére? Já plně souhlasím, admirále. Výborně. Vzhledem k vaší zprávě o náročnosti na kapacity flotily, myslím, že se shodneme, že projekt integrované databáze je myšlenka, která ještě nedozrála. Ano. Snad v příštím století. To bychom ještě mohli být ve flotile. Tak přes příštím. A ještě jedna věc, admirále. Jak je to s tím omezením diplomatických lodí? A tohle... směšná myšlenka. Diplomaty potřebujeme a v hlubokém vesmíru nejvíc ze všeho. Prezident si to dobře uvědomuje. Vážně? Říkala jste, že prezident měl při přednesení toho nápadu úsměv na rtech? Ale kapitáne, vysmál se mu. Smál se radě do obličeje. Jeho výraz to říkal jasně. To je směšné.
Ani náhodou. Až tak, admirále? Můžete mi věřit. Ten nápad byl samozřejmě absurdní. Jenom vtip, ale kosy. A tak. V tom případě by bylo vhodné vydat prezidentské komuniké, kde tuto zprávu dementuje, abychom se smáli všichni. Myslím samozřejmě tomu vtipu. Je to opravdu nutné? Ano, admirále. Dobrá, zařídím to. Nože podle mých informací jsou už opravy Masaryka téměř u konce. Přeji vám šťastnou plavbu. Pokračujte v dobré práci. Díky, madam. Admirále. Tak to máme za sebou. Gratuluji, komandére. Já vám, pane, ale popravdě divím se, že nám to vůbec prošlo. Admirál neměla na vybranou. Podle tradice je prezident vrchním velitelem flotily a ona si nemůže dovolit ho kompromitovat. A Minzife není hlupák. Raději by sice obětoval vás i mne, než jít proti radě. Ale teď musí. A myslíte, že to přenese přes srdce? Víte, co říkával kapitán Archer? Jehož cenu se nyní chystá náš pan prezident přijmout? Chyťte je pod krkem a jejich srdce i rozum se už přidají. Něco na tom bude, nemyslíte? Jistě, kapitáne.